Ahoj, já jsem se a vítám vás u mého dalšího videa. Pokud jste viděli minulé video, což bylo vlastně první díl tady této série, dalo by se říct, tohle je vlastně jedna objednávka, všechno jsem vysvětlil v tom předešlém videu v první části, běžte se podívat, takže jdeme na to, nebudeme to prodlužovat, jdeme na další fake figurky. Začali jsme právě tady těmahle čtyřma, a ty odsuneme na stranu, protože ty už jsme viděli. Jdeme se teda podívat na další sáček, který je třeba tady tento. Udělal jsem intro rychlejší, aby jsme toho stihli více, hele, jo. Když tady toho plastu bude, že nevím. Takže, máme tady normálního uh, valečníka Vánice. Takže, zase... Předpokládám, že to je pro Kaje a všichni mají černé ruce, dobře. Takže, jež tam zase necvaká. Takže, figurka, je tady další figurka, ano, trošku tady dáme, takže. Je to tento valečník vánice, který zas a opět brnění v pohodě úplně. Tohle úplně v pohodě. A řekli byste si, hele, kdybych vám to teďka ukázal, nic bych vám neřekl, tak byste asi pravděpodobně nepoznali, že to je fake figurka. A to je dost super. Jenže potom, jakmile si s tím začnete hrát a potom, že uděláte... A, a nemá ruku prostě najednou. Takže... Není to vůbec dobré, ta kvalita je prostě, tam není vlastně prakticky. Ale o tom, to, to jsme jako, to jste asi od toho čekali. Takže jdeme na druhou figurku, a ta druhá figurka by měla být teda Kai. Uh, Pojďme se na něj, je to Kai zesvěd... oh Pane bože. <clears throat> tak na to se teda podíváme. Uh... Takže hele, ještě předtím, než dojdeme k té masce, chtěl bych vám ukázat jeho obličej zblízka. Jste připraveni? Dobře. Ano, chudák Kai asi. Jakože tohle je otřesné. Tam ty předtím obličeje se dali jako úplně jako v pohodě dost. To je úplně otřesné. A tenhle je úplně v pohodě zase, tenhle ten obličej podívejte se na to, úplně v pohodě ale ta kvalita toho je vidíte, že prostě tady to končí, že to není jako úplně doplná, prostě dotisknuté, ale zase brnění úplně v pohodě, takové černé není to jak právě uh, ta šedá, nebo ta gunmetal grey, jak se to říká v angličtině, no jako úplně v pohodě, jako sedí to tam úplně v pohodě, až na ten obliček, který je prostě úplně hrozný Nechci ho vidět, hele, už nikdy. Takže. Zase, ta figurka, no, to už působí dost špatný, s špatným dojmem od začátku. Hned si už budete podezírat to, že prostě s tím není něco v pořádku, hele, jo. Dostanete k tomu ještě další tady tyhle ty dvě zbraně. Dvě sai. Proč ne, asi, jako. A tady předáváme uh, další figurku. Teď jsem si, že to je mimo záběr, takže to tady dám takto, ať je všechny vidíte. Jdeme, nebudeme jí zdržovat, jdeme na další sáček. Nahradní ruku odstraníme, jdeme dále. Ach jo. Takže. Zde to vypadá na Garmadona a Lloyda. Jdeme si postavit Garmaduna. Tak, další figurka je Garmadon. Ze Se sezóny No, tohle vypadá vlastně jako Lego Movie verze. Takže a tenhle ten působí úplně nejhůř ze všech. Má, vidíte se, vidíte, to je fakt jako těžko vidět, ale teď, teď. Vidíte tu díru, kterou má tu v té horní části té ruky? Právě úplně v tady téhle té ruce. Vidíte tu díru? To tam absolutně nedrží ta ruka, je úplně hrozná tahle figurka je zatím úplně nejhorší. Takže snad se to polepší, protože jako toto nebylo vůbec pěkné, tahle ta figurka. Jdeme se podívat na Lloyda. Tak jo, takže tady máme Lloyda, ještě mu samozřejmě tady chybí jeho ikonická zbraň a jako v legu, tak to máte úplně jako automaticky to máte připojené. Ale tady to musíte připojit vy sami k tomu. Takže musíte udělat tohle. Dobře. A co bych vám k tomu řekl, jako... Lloyd asi v, asi v pohodě, jakože... Uh, fakt, žádná sláva. Ty ruce jsou zase hrozné, ale všechno to okolo zase je úplně jako super. Fakt se mi to líbí. Je to dobré, že vlastně tam aspoň na tom něco pozitivního je. Takže to byly vlastně zóny osmé teďka. Šel bych tady, tak dozadu bych tady šáhnul pro toto. Takže. O, to vypadá na celkem dostupnou figurku. Co tady máme v té figurce? Ej. Tak. Dobře. Takže, vypadá to, že tady máme... O, je. Co to je? Máme tady Harumi, která ztratila hlavu. Ano. Je to Harumi. A tady ten tady jako ten potisk vypadá fakt hrozně. Není jako vůbec dobrý, ale. Tak ten se mi vůbec nelíbí, ten potisk, jako nebudu vám lhát. A pak tady máme... Ano, je to zase mladý vu, právě v se, uh, ze zóny. Je to právě sezóna 9, je to tak, že? Je to se, jo, je to sezóna 9. A jdeme je postavit, že? Samozřejmě. Jako vždycky. Super, jak toto mám jako... Jak toto se dělá? Asi tak to předpokládám. Tak toto se dává ale úplně hrozně. Fuj tak jo, zvládl jsem to, hele, máme harumy. A tahle harumy vypadá vypadá hrozně, řekl bych, protože podívejte se, to nesedí, vidíte, jaká je ta zelená tady, z taková světla zelená, jo, vidíte, a jinak, tak tady máte tmavě zelenou, nedokončený tady potisk, tady to máte Tady ta zlata už prostě jde pryč. A ten pláž je asi v pohodě, to je jediná dobrá věc na vlastně. Takže tak dáme Harumi zde, abyste ji viděli, a i Lloyda. Všechny tady dáme do záběru, ať je všechny vidíme. Jdeme na mladého vua, který nebude, uh, si myslím, zase tak složitý postavit. No, tohle je mladý A jako překvapivě, překvapivě vypadá dost dobře. Nečekal jsem to. Nemá teda žádný potisk tady. A jako úplně v pohodě se hýbe. Ruce jsou překvapivě taky v pohodě. Jenom to na té hlavě ten potisk by mohl být možná trošku níž. Je to takové zvláštní, hele. O, jako jinak zase ta, ta zlata se trošku jako smívá už, což není moc pěkné. Potom tady máme jako ještě, když už dáme figurky stranou teďka, tak, no, tady, hele. Teď na něho vidíte, ale pěkně padá teda, vůbec se mi to nelíbí. Máme tady další a tady máte, měla by to být teda ta maska ony samozřejmě, a máte do toho i dokonce hlavu, kterou už nikdy životě z toho nevyndám, protože takto ve fake Lego těchto figurkách funguje. Prostě už to nikdy životě nevyndáte z té helmy, to se s tím musíte smířit. Takže tady máme Onimasku. A co vám budu povídat, potisk je hodně nic moc, jako ty rohy jsou v pohodě, jsou jako, jako dost gumové. Teď si myslím, že jsou takhle gumové, jako neměly by být v Legu takhle gumové. A jako asi dobrý, asi, asi dobrý, v pohodě. Proč ne? To tady vložíme tady vedle a Tak, potom tady máme ještě prostě nějaké zbraně, nepotřebujeme. Nepotřebujeme věci, jdem dál. Tak jsem šáhl na nějaký krásný tady. Tak jo, jdeme si to vzít. Jejejej, co to zase máme tady? Čár? O, ale tak to vypadá hodně pěkně. A já absolutně tuším, jakou stranu mám dát to jeho tělo, hele. Sakra. Jedno, budeme uh, předpokládat, že to je táhle strana, například, hele, jo. Hele, uh, nejsem si vůbec jistý, jak má vypadat ta jeho zbraň, absolutně si to nepátu ale řek, něco mi říká, že by tady měla být tyč. Ta tu je jenom jedna, jenže jako druhou figurku to máme koula. A koul tu má přímo právě uh, kladivo, jo, které můžete vzít a dát to tady. Takže, takže, to je jako koulovo kladivo, že? Takže ten to logicky nebude mít. Ale co je celkem pěkné je, tak uh, ten ten potisk, tak to je jako kdyby vlastně ta figurka se mi líbí, tahle je jako dost dobrá. Sice, jo, vidíte tam aj ten oheň v těch očích, což vypadá fakt super. Fakt je. Tady, to, když to nejsou prostě potisky, tak to zvládají dobře. Jinak ne, jinak je to úplně strašné. No, e a vidíte, že to není vůbec pevné, jo. Potom tady máme toto, co to má být. Toto je jako až moc gumové, zase jako uklidníme se, jo. Toto, e dobře. Takže gumové něco, ten ocas. A máte k tomu část jeho zbraně. E, asi dobrý, hele. Tenhle a ani nebude stát, předpokládám, protože jako podívejte se na to. No ten bude padat. Jo, to prostě ani nepostavíte. Takže bude tady ležet, jo, mimo takhle. Kdybyste náhodou. Takže postavíme zase všechny. Jdeme na další figurku, vypadá to, že to je koul. Koul, hotov, paráda. Takže, uh, uh, jako. Kromě toho obličeje, tak figurka je dobrá, jo, ale ten obličej je prostě hrozný, jo, zase prostě to má být takhle a ten druhý obličej je úplně v pohodě, to jako by se řekli, že to vypadá i jak reálné Lego, ale tenhle, to už víte, že prostě je s ním něco špatně a jinak zase, je to, tady už jsme měli tolik těch, už jsme to tady měli několikrát, těch minulých figurek, které jsme tady měli, že se o to vůbec zastavat nebudeme, na stranu dáme a takže toto jako bych ukončil, už by to zase bylo moc dlouhé, čekejte na další část, která samozřejmě bude a to už si otevřeme, doufám úplně všechny ty sáčky a bůžík máme, už tady máme jako celkem solidní jako sbírku těch figurek, takže super, a doufám, že to nebylo zase tak moc dlouhé. Zase můžete mi napsat, jak, jak vlastně, jaký máte pocity z těch, těch figurek. Strašně by mě to zajímalo. Takže dolů do komentářů můžete napsat. Já se na vás budu těšit do dalšího videa. Tak naskládanou.